Ahoj. Člověk si tady chce pustit hru bez textur a není mu to dopřáno. Celý se mi to podělalo. Musel jsem tam znova nakopírovat fix na 16:9 obraz. Jinak jsem měl zase rozbitý ten had. Jsem měl šišatou mapu a takový věci. No hrůza. Vůbec teda nechápu, jak se to mohlo stát, protože ten program, kterým jsem si chtěl vypnout textury, do toho vůbec nemá co hrabat. Ale evidentně asi do něčeho hrabal, no. Já teda jsem chtěl původně se tady podívat, jak to bude vypadat bez textur nebo jenom v drátěných modelech. Pak jsem zjistil, že mi to vůbec nestíhá, normálně se mi sekala kamera, možná se mi seká ještě teď. Nevím, ten počítač je prostě už na odpis. Já dokonce možná snad zkusím i vypnout to čtvrtý jádro, který jsem tam zapínal kdysi. Třeba prostě na to nemá, aby utáhl další jádro, deska nebo něco, nebo já nevím. Co já tady blbnu? Já chci jít dělat tu speciální misi, jo, ale to musím si jít pro vrtulník, protože jsem to mezi tím vymyslel. Takže já si půjdu pro vrtulník. To znamená až na druhý konec. A pak půjdu na tu misi. Nebo já když jsem tady, tak já si tam vlezu. Nebo bys mich tam mohl doletět. Ale on mi stejně ten vrtulník zmizí, já to vím. Nevadí. Ale takže já si dojedu pro ten vrtulník, která je nějaká sranda. Tohle bylo nějaký zajímavý auto. To ono. Myslím, že jo. Byl jsem. To jediný nezmizelo. V tom jsem ale jel, mám dojem. To je to známý. Blista, jo. Známá blista, ale tady vypadá dobře a jede dobře. No, to se mi líbí, to je pěkný. A jede to ale hodně dobře. Ne, já se řítím, kam se řítím? Já jsem chtěl jít za tím telefonem nakonec přece, tak co tady blbnu? Bych si dokonce dal do nějaký garáže, kdybych věděl, kde je mám. To je nadupaný. Zapomněl, kam jedu z toho. No, už jsem si to zničil. Tady je podezřelá ulička, tam se musím podívat. Ukažte, co tady máte. Nějaký pískoviště. A nic, jo. A tady něco levituje na střeše, větráky. Když tam by byly šikmo, tak jsou rovně. No. Ale ono to jako... No ty větráky... Ty takhle asi musely být. Leda, že by pod tím byla nějaká deska, která teďka není vidět. Protože samozřejmě tady na tom na Windows 10 to může dělat různý klíče, který to dřív nedělalo. Jakože to dělá. Takže tohle taky dřív nemuselo být tak, jak to teď vidím. Když se tam sakra jede? Zkusím tudy s kratkou. Tam určitě něco bylo, tamhle taky určitě něco bylo. Potřebuji takhle zahnout. Jsou zase ty moje zkratky. Ježiši, ještě autobus do toho. Nic nebude. Pojedu normálně, takhle tady z toho objedu, pár kilometrů okolo. Ale aspoň tam dojedu. No, už jsem tady. Ale nejlepší na tomhle plánu je to, že já si teďka vemu misi. Když uhní ty plečko, nevidíš, že tady mám přednost. Já si vemu tady tu krásnou misi. Pojedu zpátky pro vrtulník a on tam nebude, protože mise mi ho vymaže.
a budu já moci jít pryč vůbec. Cože tady na střeši je výtržnost, jo. To je docela škoda, že tady jsou ty vrtulníky, do kterých můžu líst, protože pak... Ne ten telefon, tady. Protože potom, prostě tady, když vidím něco na střeše, tak vím, že se tam dostanu vrtulníkem. Ale kdyby tady nebyly vrtulníky, nebo nemohl bych do nich líst, tak bych věděl, že se tam musím dostat nějak jinak. Třeba autem někudy nějak skočit a tak, a to je zajímavější. Než jenom prostě vzít vrtulník a hotovo. Ale ono mi to nefailo. Tak třeba mi to nefailne ani teď. Takže já jedu pro vrtulník. Kam tohle zase vede. Když ten vrtulník byl ještě na jednom místě, a tam byl lepší, tam nebyla taková tam boucha. Jo, já musím doprava. Ale to už nevím sakra, kde bylo. Tady se mi to neukáže. To je škoda. No, teďka musím teda rovně a na konci až nahoru. Jasný. Musím rovně, na konci až doleva nahoru. Rovně, to už je konec, není, až tady. A teď až nahoru. Tady to tady. Pořádně rozjedu. Noc prší, ale mě to nevadí, tohle je perfektní auto. Teda docela upgradeovali blistu od GTA 3. Tam si vlastně už ani pořádně nepamatuju, co ta blista byla, ale vím, že to byla nějaká plečka. No, už se tady blížím, takže... Tady budu muset někudy... doprava. Já jsem sice nechtěl hned tady, ale radši to vemu tudy, abych se nepřijel 10 km mimo. To jsem přesně čekal, že se tam bude muset najet někudy jinudy. Dokážu tady spodem? Nedokážu, ano, samozřejmě. Tak já to vemu tady po schodech. Nebudu to objíždět. No, já se tady procpu. No, dobrý. To bylo za fichtlaře, takový rachot. Takže teďka doprava. Tady si vyzvednu vrtuly. A můžu zajet až dovnitř, nemusím tady chodit pěšky. Ale prachy. Pět. Co je? No proto. Už myslel, že mi to nedali. Tak. Teď mi dejte vrtulník. A on tady není? Samozřejmě, jenže on tady není možná, protože tady není nikdy. Ne. To se umí otáčet, tohle auto. Musím zkoušet ještě jednou. Pátečka. Tak to jo. No tak teď můj plán zkrachoval. Možná tady byl ten vrtulník, jenom když jsem dělal tam tu misi. A teďka co budu dělat? Kde najdu ten druhý? Já potřebuji vrtulník. Kde mohl pejt? To nenajdu. Někde, jo počkat, on byl někde na střeše. Někde? Co tady ty dveře mi tady vlajou? Nebudu muset urvat. Někde na střeše. Já se tady vjedu na kopec a rozhlídnu se. Tak. Skočím si na auto. To byla nějaká taková ta vila. A nebylo to dokonce u mě. Kde já bydlím? Já zase bydlím někde na druhé straně úplně. Možná, že to bylo u mě. Možná, že já mám doma vrtulník, ani o tom nevím.
Co je to tady? To chci. Tohle nechci, tady to taky nechci. Tohle podezřelý zaparkovaný auto bych si normálně vzal, ale teď, když mám dobrý tohle, tak ho nechci. Tak, ale měl bych brzo přesednout, už mi to začíná hnít trochu. To tady rozpálím tímhle směrem. Tady potřebuji rychle odbočit doprava někde, kde to bude. Hele, tady je lakovna, takže já se tam jenom tak jako mimochodem se tady stavím. Nový motor a jedu dál. To mi tu barvu moc nezměnili, ale to nevadí. Tady nejsem kvůli barvě, to je moje oblíbená slepá ulička. To musím tudy, mám takový pocit. Teď se dozvíme pravdu. Tady nebydlím. Kde já bydlím, sakra? Jsem zahnul doprava, takže musím ještě dolů. Ještě víc dolů. Jestli zjistím, že mám doma vrtulníka, nevím o tom. Dobrý, nenaštval se. Přijel jsem mu nohu, ale dobrý. Tak to má být. Tolerantní policie, to je to, co potřebuju. Kam to jedu? Tady je slepá ulice, do ní už nejezdím, protože nemám cestu kolem, jinak bych tam byl furt. Tady už to znám. Dáme za chvíli to bohnu doprava a jsem tam. Byl zaparkovaný nějaký auto, podezřelý. Nemůžu to stíhat všechno čekovat. Já ještě jsem se chtěl podívat do loděnic, jestli tam není nějaká ta garáž speciální na sbírání aut. A ještě někam jsem se chtěl podívat. Taky budu muset zjistit, až teďka umřu tady v té misi, já furt jí mám. Co to tady doma po mně někdo střílí? Vyzvednu si prachy, už mám 30 litrů. Tak teď vylezu na střechu někudy. To asi budu muset jít nahoru. Třeba tudy. No jasně, že jo. Tak já mám vrtulník, ani o tom nevím, že ho mám. Hej, to sem. Jdu na to. Ten, než to nakopne. Sakra. Nahoru, nahoru. No zvedej to. Dobrý. Můžu se vydat. Jak to město nebylo načtený, až teď se načetlo teprve. Tamhle je nějaký ten maják nebo co? To je asi to, kam letím. To letiště. No, nějaký zajímavý věci bych tady mohl vidět, ne? Zatím tady vidím prdla ze zhora. Letiště. Bych si mohl vzít tu výtržnost, ale to nechci. Takže já si tady zastavím. To zase dopadne. Protože oni mě nenechají odstartovat, už to vidím. No tak je budu muset zabít, no. Tak klesej, tak. Dobrý. Takže, Animis. Tohle to mám teda vyřešený. Budu utíkat, na startu. Vyletím, asi, a je to. Nebudu se tam s nima přetahovat někde. S těma autama. Tady mám tu brokádu tady, teda snajpu. Tak tady někde bude tamhle ta ženská. Já budu muset sebrat ten kufřík vlastně, co z něj vypadne. Že tady by to mělo být v pohodě, tak jdi. Tamhle jsou ty prdělové. Já je oba odprásknu. Tak to je maximální zoom. Takže, nedělej, to nejsi ty. Ta nejsi tam došourá. Mě chtějí jako říct, ona se jde zeptat na to, kolik je hodin. A na letišti jako nemají nikde hodiny, jo. Tak teď musím nechat odejít, nevím jak daleko. Aby nebyla podezřelá. Kam jde? Já už ho odprásknu.
Tak, to už nechci. Seberu si to, no a jdu po mě pol do V2. Bych potřeboval nějaký podplacení, tady nikde nevidím. Jestli mě vytáhnou z toho vrtulníku. No ono není z čeho, já jsem to přesně věděl, že mi zmizí. No tak, to je podvod, ale tohleto, dej to sem. Co to bylo? Tak to je podvod. To si líbit nenechám. Je blista, tu nestihnu už. Polda, ne, zales. Co tam dělá? Tam posadil pupek na keř a čeká. Já jdu do loděnic hledat garáž. Ona tam třeba vůbec žádná není, já to nevím. Já jsem si to negooglil, nehledal jsem si informace. Můžu se tam jenom porozlídnout, jenom tak v klídku. Jo a mimochodem to minulý video, nebo předminulý, nebo který jsem to odesílal, už ani nevím. Tak hned mi přišlo z YouTube, že je tam licencovaná hudba a že půjdu do basy bručet. Tady si vyzbrojím trošku. Hele, tady do toho bych mohl nasednout. A něco se stane. Nic. A to kvůli tomu, že já mám sice hudbu vypnutou, ale jak jsem tam dělal tu misi pro ty metalisty, tak jak jsem šel do toho jejich na to jejich stage, nebo co tam dělali, já to nedořeknu. 10 tisíc, to si koupím. Nevím, loděnice, dobrý. Si kupuju loděnice. Tak tam hrála nějaká muzika. Jako v tom prostředí. O-o. To je to, proč hned na mě vyjel YouTube. Hey, suit dude, I guess you're the new owner. Co se to děje? Když jsem to jenom koupil. It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a 300 horsepower engine. The fiberglass hull, she just shoots through the waves. She can do like 0 to 60 in 4 seconds flat, dude. She can hold like 20,000 pounds. Tak budu vlastně nějaký mise, ne? Závodní určitě shodí. So go ahead, dude. She's ready to fly. Suit dude. A jinak nic u toho videa, akorát budou mít nějaký zapnutý svoje reklamy nebo co. Já jdu hned. Na loď, jo. Co když nechci? Ale já chci. Která je rychlejší? Asi tahle napravo. Tamhle ta tam má nějakou šibenici. Ale vzhledu je vypadá rychlejší tamta teda. Já radši půjdu na tu s tou šibenicí. Se tady chci utopit, nebo co? Sundej tu zbraň, tak. Nemusí to. A jedu. No já jsem minul hned první balík, tak to je velký úspěch. Ano, tak to je ještě lepší. Takhle parkuju. Dobře. Můžu si ještě zatáčet. Mě to zabíjí. Vystup. Uf, pryč. Tak, takhle to skončilo. Nesebral jsem ani ten první balík a zaparkoval jsem hlavou dolů, málem jsem se utopil. Ale žiju, dobrý. A tohle já jsem tady vůbec dělat nechtěl, já jsem šel hledat garáž. Kde mám auto? Sebrali mi ho. Všechno mi seberou, dej to sem. Dobře. Musí tohle, to vím, že tady na mě čeká. Tam vidím nějakou pruhovanou věc, to bude určitě garáž. Někdo by mi ale mohl říct, jestli tady vůbec ty garáže jsou, abych tady nehledal zbytečně nějaký blbosti, které tady vůbec neexistují. Ta by byla označená speciálně. A nebyla by tady u cesty. No i když. Ve trojice taky byla u cesty, ta druhá. Tady si skočím. Trochu jsem to očesal. Co to tamhle vidím? Něco vidím, jak jsem si zabouch. Jo, lakovna. Tohle nechci teďka. Tady musím jít někam dozadu určitě. Tady jsou samý garáže, jak tady bude nějaká speciální. Tady prdlajs.
Já si snad budu muset podívat do Google, jestli opravdu tady... Hele, balík aspoň. Zrovna u dveří. To je podezřelý. A druhý místo, kde jsem chtěl šmejdit, bylo letiště. Teď jsou nějaký podezřelý. Garáže, nikde nic. Ale ono to někam vede. Co to je? Ale 8 bal. Mi tam nainstaluje bombu. Já nechci, já jsem si to podminoval. A na mapě to není. Ale ještě jsem to neaktivoval. Se chci podívat. Jo, to se nezdařilo s těma loděma, jasně. Ježíš, já mám dálkový odpalovač. A když to teďka zmáčknu, jako ale nebouchne. Jsem to neaktivoval. Bouchne. No tak jsem si odprásk jediný auto, který tady mám. Musím pěšky. Co to je? Zase půlmetrový list. Co pak to tady máme? Co to je? Nějaký speciální auto. Má tam něco tajného. Jak se to jmenuje? Hatbet. Asi. Jo, flatbed. Aha, jo. To je sice pěkný, že jsem našel takovýhle hezký auto. Ale já jsem hledal garáž. Tady evidentně nebude. A nechci zajít do vody. Bude určitě na letišti někde, anebo nikde. Bych mohl uzavírat sásky. Tímhle tady nemůžu jezdit, když to je pomalý jak... Ale čím tady budu jezdit? Buď ničím, nebo tímhle, jak tak koukám. Tam je nějaká krabice. No, tak tahačem. Trošku projedu tím letím. Na mapě mám ukázanou tu kotvu, že tam můžu zkusit ještě jednou ty závody. Abych mohl, ale tady nějaká cestička jakože ne. Zase nějaký auto. Já musím jít pešky, to jsem si moc nevylepšil teda. Ale a na loď bych mohl. Ne. Já jsem se jenom otočil, já nevím, proč ten blb tam šel. No nic, no, takže na loď nepotřebuju chodit, tam s tím autem stejně nezajedu s žádným, že jo, tam nemůžu odezdávat auta. Tady ta palma mě tady rozčiluje, já se na ní budu muset vyzkoušet vjet tou motorkou, ale to není ona, tohle je blbě tady. Jo, hele, ono tam jde vlíst. Ani nepotřebuji motorku. No, není pode mnou náhodou zase voda, jak mám ve zvyku. Samozřejmě, že je. No. Nechci dolů. Hej. Já tady plním samý sebevražedný mise, který mi nikdo nedává. Dejte mi to. Tak. Teď konečně se podívám na mapu. Takže, kde jsem to byl? Tady. Takže ještě bych to mohl prozkoumat tady. A nebo se na to už vykašlat. A... Že bych si ještě vzal... Ten závod, to bych mohl. Ježiš, ono se mi to se neukazuje na mapě.
Musím za třešněma a dál. Dobrý. Na to dostanu třeba nějaký prachy nebo něco, nebo další misi, že by mi dali, asi těžko. Tam byla nějaká speciální garáž napravo. Jsou nějaký podezřelý baráčky napravo, tamhle je garáž na podezřelá. Všechno podezřelý, jenže to by musel mít u sebe ten nápis se seznamem, co to je tady. Tak dneska budu asi celou dobu prozkoumávat jenom. To je prdlaj zase. A tamhle bylo něco. Ale co to je za auto? Hej to sem. Nějaká stará plečka. Ale má to zajímavou barvu. Sakra, tam bylo lidí. Glendale. Prostě tady nikdo ty auta nechce. No, tak já když už jsem tady, tak já jdu rovnou na tuhle misi zase. A tady vím, že se tohle šlo určitě koupit. Nebo něco jsem tady s tím dělal. Jasně, jde to koupit. Ale to bude drahý. 50 tisíc, to nemám. Tady byly zaparkovaný auta, když jsem to koupil, tak jich tady bylo víc. Jsem si mohl vždycky vzít, jaký jsem chtěl. Nebo tady šli tím pádem uložit, že jsem je sem jenom zaparkoval. A hele, balíček. No, tak si vemu tohle aspoň. Tady šlo vyjet oknem. Mám dojem, že jo. Nějakým oknem jsem tady vyjížděl. No, ani jinudy by to nešlo. Normální Sentinel, já jsem chtěl aspoň toho speciálního. A když se podívám dolů, co tam najdu? Garáže. Mapa. Nej, nic, tady něco je. Co to je? A to je cesta nahoru. A tady? Lakovna. Ne, já tam nechtěl, mě to okrade. Stovku jenom, tak to je dobrý. Fuj, takovou hnusnou barvu jsem měl hezčí teda. Tak to je fajn, tak já si zajdu sem se přelakovat. Až budu utíkat. Budu utíkat, doufám, tudy. Nikdo neví. Asi nebudu. Sakra, to vede někam jinam. Se musím podívat. Jo, počkat. Se musím podívat na mapu. Kde tohle to je? Abych viděl. Když to nemám koupený. To je přesně tady v za tímhletím zaměřovačem uprostřed tohohle trojúhelníku pod kladivem. Dobře. Vůbec nejede, tamhle bylo nabušený auto, ale to jelo v protisměru, to bych musel otáčet, to je moc práce. Takže teď si vemu, co to? Tohle bych si jaký mohl vzít. A ono mi to stejně zmizí, tak já si to nemusím brát. Tam za těma závorama byla určitě garáž, kam mám odvážit auta. Tak, takhle se parkuje. Hele, tady to je skleněný. Co kdybych to projel? Dobře, jak ne. Ono to stejně nepůjde. Proto jsou tady tyhle ty. No, to nejde ani přeskočit. Já nic. No, tak. Dej to sem, shiftem to můžu odmáčknout, už jsem se naučil. Tady si vemu toto. No, teď zase budu čekat. Nedá se tady někam vylíct, co je tady to napsaný. Terminál A, terminál B, terminál C, parking dolů. Tak už jde. Tak ať se s nima vykecá.
vypadne, a je odprásknu, policajti tím mě zajmou a je to. Nějaký bezdomovec. Teď zase půjde zpátky, no jo. Nikdy nevím, teď se zastaví. Dobře, neumí po schodech. Takže umí. Mrtvej. Umři, tak. Poldové jdou po mně samozřejmě. Možná kdybych tady šel takhle nahoru, bych si tady akorát doplnil životnost a tím by to zhaslo. Ale tady bych mohl proskočit, tohle myslím jde rozstřelit. A k čemu mi to bude? Tam bych někde ale mohl najít nějaký podpláceč na poldy. Ale myslím, že to nakonec rozstřelit nepůjde. Že mám smůlu. Já si to vezmu radši do ruky. Sice jenom 13 nábojů, ale možná mi to pomoct může. Poldové, kam zajeli? Co to mělo být? Co to je za Copperfieldy? Hej, hej, podvod! Zajímavý. No já je vyřeším asi takhle. Já je nevyřeším! Ale vyřeším. Ty se nechoď vůbec. Aha, já tam nemůžu prostřelit, ona je ta neviditelná kolize, takže, ale tímhle můžu. Nezabíj mě, nezabíraj mě, pryč. Tohle si vemu. Tak, jeden náboj. Samozřejmě tady jedu jenom poldové, ale co to je? Brokáda, fuj, ale lepší než nic. Tak, teď se musím podívat, kam jdu vůbec. Teď já musím rovně doprava. Rovně doprava, to je tady, jo. No jo. Že mi dojde stamina. Já radši půjdu takhle pomalu, jako že už ji nemám. Jo, to jsou zase ty nenápadní sledovači, co jedou 5 metrů za mnou a mají zaplý sirény. Myslíš si, že je nevidím. Tady by mohlo být nějaký auto, ne, sakra. Stejně budu potřebovat, co to je. Jo, to jsou ty parchanti. Ježiš, oni jsou tady. Ne, nech mě. Mě zaparkoval na noze. Ty parchante, ale pojď. A pojď sem. Já se tak nemyslel, nemusíš. Teď jsem do něj střílel. Tak když mi nedá nikdo a žádný ani auto, a mám tady chodit pěšky. Já nepřestanu, dokud to neudělám. Je vám to jasný? Tady to si vemu. Stylový. Samý trabanti okolo. Zbraně nechci, já potřebuji auto. Kdybych zastavil úplně co nejblíž, a ne na střeše jako minule, tady to jsem říkal, že je podezřelý minule. Je to podezřelý, ale k ničemu. Tak by třeba to auto nezmizelo. Ale to bych si měl taky ukrást nějaký normální. A ne takovouhle plečku stoletou. Poldové, rychle, dokud to nevidí, dokud jsou daleko. Dobrý. Takže rovně. Tady takových aut, ale jakmile mě začnou honit ty poldové, tak nikde nikdo. Jenom další poldové. Hleda bych jim zase risknul ukradení jejich auta. Což mi minule vyšlo, tudy ne. Tudy. Jo, a já když tady takhle zaparkuju.
do vchodu. Neříkejte, že mi to musí zmizet. Tady je. Kouzlo. Tady už mi přibývá vzdálenost. Nesmím moc blízko. No a než tam zase doleze, to bude doba. Co je tamhle to? Tu nějaký plakát nebo televize. No, cedule. No, tohle už jsme viděli, to je sice jiný, ale to samý. Security. Co to moje auto? Už tady není. No tohle se nějak nezdá. Tak teď půjdeš doleva, pak půjdeš doprava. Co se to tady děje? A mě si nevšimnou, jo, že tady mířím ostřelovačkou. Mrtvej. Vedle. Už si mě všimnul. Ale je na mě hodnej, takže do mě nestřílí, jenom mě chce zabásnout. Já se tady teda takhle projdu. Tudy prostě se ven nedostanu. Někdo tam střílí. Asi jsem se splet. No. Hele, aspoň jsem našel balíček. Je za mnou? Není. No dobrý, takže jdu na smrt. Ale jdu pomalu, ať se mi nabije stamina, kterou nikde nevidím. No tady přijde akorát poldové, který už tady jsou. Tady vemu zbraně. Já jsem si zničil jedinou věc, kterou potřebuju. Ale nevadí. No, řekl bych, že vadí, no, trošku. A hlavně po mě jdou už tři. A kdybych se aspoň doplížil do té mý prodejny, která ještě není moje. To už je tady. Není, nebo je? Myslím, že ne. Tak tam si ukradnu pořádný normální auto a přelakuju se. Tak takhle by to nešlo. Oni s nima spolupracují, nebo co? Ježišmarja, co dělá? To jsem vůbec nechtěl. No dobře, když to ukrad. Kde sakra jsem? No tady, já musím ještě rovně a doleva a pak jsem tam teprve. No to mi moc nepomohl tady s tím, vždyť je to úplně zničený. Ach jo. Tak já nevím, jak si představuju, abych tohle to udělal. Já si jdu zajezdit lodí. Všechny auta mi se berou. Můžu si vzít maximálně vestu, že jo? To by mi trošku pomohlo. A pak tady blbnout takhle chaoticky. Nevím, no. Nevím. Lodě jsou aspoň míru milovní. Možná. Ne. Tudy. Jo. To když si vemu tady tu pomalejší teda, kterou teda ona možná není pomalejší, ale kdo ví? Jsou on pomalejší? Tak prostě pojedu pomalejší, no. Kde je další? Když musím koukat na mapu. A kolik jich je, to mi neřekli.
za mnou. Co to sakra je? Já jsem trefil. No to není úplně moje nejoblíbenější disciplína tohleto. No, tak teď si skočím. Si mám taky skočit. Teď mě to rozhodí. Dobrý. Tamhle bylo něco modrýho, to mě zajímá. Ale to asi nic nebylo. Ale stejně mě to zajímá. To v životě nenajdu. Asi jsem si měl vzít tu rychlejší. No, ono je taky možný, že jsou obě úplně stejně rychlí. Jenom se mi to zdálo. Taky jsem s ní jel asi tak 5 vteřin. Zase tahle ta úzká ulička nějaká. To nemám rád. Jestli tady bude zase ta odbočka, do které vždycky zajedu. Ne, tohle bylo moc úzký. Ale tudy už jsem jel, takže tam bude ta ulička. Jasně, takže tam zase zajedu. Jako vždycky. Tam budu vymotávat. Parkuje tam jedna loď. Přesně vím, jak to vypadá. Takže bych se tady otočil. Ale tak já jedu jinam. Tak dobrý, jak tam ani nedojedu. Co to tam je za traverzi ve vzduchu? Zase nějaký kas. Špatně. Ne, na sucho ne. 28 sekund mám. Něco mi říká, že to nestihnu. Šestnáct sekund. Osm sekund. A konec. Jestli se nezdařilo, no, že bych jel úplně nějak špatně, to bych zase neřekl. No a chtělo to tu druhou loď, no asi. Tak zaparkuju. Dobrý. Sakra to vylejzání z té lodi. To je vždycky problém. Kde to jsem? Výtržnost, tak si tady udělám výtržnost aspoň. Zabij 20 členů gengu motorovkou. K ním ani nedojdu. Jsi gangster? Nejsi. Tak promiň, ale měl si prachy. Asi nemůžu ani vzít. Hele, tohle budou gangstři. Jo. 5 mrtvých gangstrů. Trochu. Jo, vidíte ke mně, no vy jste hodný. Tak ještě. A co, už se najednou bojíš, co? Když je to přesilovka, to machrujou. Ale jakmile zjistí, že ubyli, tak už zdrhají. Tak, hezky. Ze zadu, nic netuše. Tak, ještě 5. Haló. Tak, ani nestih vytáhnout bouchačku. Ještě 2, kvýho času. Oni mi to sebrali. Pryč. Dobře, už to chápu, jsme se domluvili. Jsme se nepochopili jenom. Zaříznu 20 gangstrů, oni se hned naštvou. Já jsem ještě nic neudělal. Koupil jsem akorát loděnice. No to ne, to něco musím udělat. Ale co? Dobře, chtěli jste to. Tady jsem ještě nikdy nebyl. Ha! Tady jdu vykrást barák. Tohle vypadá vykraditelně. Srdíčka, dobře. A to jak se krade, řekni mi to. Možná musím mít zbraň? Mi to jinak nedá. Je to nějaký gangster, který by mi dal zbraň. Sakra, to je pech. Nic není.
Zrovna jsem našel jako hezký krám, který bych mohl vykrást. No nic, no, tak jedu pryč. Ha! To nenese zbraň. Tady nikdo nenosí zbraň. Co to je za čtvrť? Nic, no. Tak, ale tohle chci. Teď někdo někde střílí. Tamhle je plno gangstrů najednou. Ne, já tam nejdu, nejdu. Oni by se na mě naštovali a zabili by mě. Pryč. Tak. Teďka si jedu pro vestu. A to jedu určitě blbě. Kde to vůbec jsem? Já to tady nepoznávám. Jo, takže pro vestu musím přes most. To bych teoreticky, jestli to dobře vidím, tak bych měl jít sem. Tudy. Už se mi to nějak nezdá, že by to bylo ono. Teď jdu zase někam do háje. Samozřejmě, že jdu do háje. Potřebuji jít na druhou stranu. To nebude jednoduchý dneska. Ale když se to rozjede, já potřebuju tudy. Tam bude beton, jasně to vím. Tady je to nějaký volný. Au. Tady jsem už řádil, tady to znám. Nech to. Ta ručka je tady silná u toho autobusu. Tudy, že bych měl zahnout už. No jo. No, konečně. Konečně už jsem na cestě někam. Tady z toho autobusu by se špatně vyskakovalo za jízdy. Teď jedu kolem studií a já musím nakonec doprava tam si vzít. Moment, teď já jsem ještě našel vlastně tu druhou vestu, už vím, kde je. Jsem si taky mohl vzít. Nemusel jsem jezdit až sem. Tady ten krám znám moc dobře. Mám si vzít nějakou zbraň? Asi ne. Ne. Jo, kdyby tam měli bazuky. Nějaký voják, já chci nějakýho vojáka, kde jsem? Musím doleva, myslím. No, samozřejmě. Tady to vemu s krátkou, moje oblíbená. Paráda. Jo, takhle kdyby jezdili řidiči autobusu, aby byla zábava. Tady se něco děje, tady se podívám. Tady zase jenom lékárnička, zase nějaká. Jak se to jmenuje, ten krám, kde prodávají léky? Lékárna. Složitý název. Takže tady musím nakonec. A myslím, že doprava, když vede cesta doprava. A jsem tady. Tak. No, to byla doba. A teďka můžu jít na tu slavnou telefonickou misi. Jsem objel skoro celý ostrov, skoro celou mapu. Takže teď to rozpálím tady prostředkem, pak to střihnu doprava, vemu si ten telefon, ukradnu nějaký auto a oni po mně půjdou. Jak bych to mohl udělat nějak jinak? Blbý, že... Jakože po mně jdou poldové, to je v pohodě. Ale že po mně jde tam ty blbci, co čumějí z toho auta, to je horší. Jak to udělat? Leda nezabíjet ty poldy a nějak ty blbce objet, nebo je sejmout na dálku. Jenže já tam budu půl hodiny mířit. Kam to zase jedu?
A během toho, co budu mířit, tak ke mně přijde Polda nenápadně a zabásne mě, to už známe. Ale asi to jinak nepůjde. No, to bych ještě mohl zkusit. Je prostě na dálku odprásknout, jestli je teda uvidím. Oni tam číhají, ale nevím, jestli je tam... Já jdu z druhé strany, já jsem myslel, že jsem přijížděl s tamtý. Dobře, no. Tamhle koukám. Továrna, tady se skáče. Určitě něco bude. Tady budou ty závory, kterými bych tam projel a něco bych tam našel. Že na dálku nic nevidím. Jestli to není jenom takový lákadlo k ničemu. A nebo kdybych tady utekl dozadu. Já se tam podívám teďka. Kdybych tady utekl sem. Co to tady je? Nějaký podjezd. Kam to sakra vede? Asi jenom nahoru, ne? Ne, jsem neviděl člověka, mám moc velký auto. Kde to sem? Hele, tady jsou nějaký vojáci. A já chci tank. Ha, vojenský autička. Už se mi to líbí. Můžu si koupit vojenskou základnu? Na to bych asi neměl. Ale ten Polda furt někde otravuje. Jestli mě z tohohle vytáhne. Zrovna, když jsem objevil takovouhle zajímavou věc. On to nikam nevede. Ježiši Maria. Co děláte? Já se tady jenom projíždím. Nechte mě. Ježiši, taková armáda. Pryč. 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 Ježiši, tohle se nepřeskočím. Puste mě ven. Já. Ne. Co blbnete? Kurňa. Já jsem tady byl úplně nevinně. Teď se ani nikam nedalo jít. Ježišmarja. Ach jo. Jako měli tam závoru, to jo, zase no. No, mám po vestě. Drzá. A stejně to byla ta plavací, tu plavací auto. A lepší než nic. No, tak takhle by to nešlo teda. Ale tam budou ty tanky, co to je? Bobcat. No, nakonec docela hezký. Já jsem zase úplně někde... Zase musím sem. Sem. Ale... Jo, ta druhá vesta, ta byla na druhé straně, mám dojem. Nebo tady. Ne, tady ne. Na druhé straně. Nebo tady. Ale určitě vejš, jestli tady. To nevadí, já si jedu zase pro tohle. Viděl jsem, jak na to šlápnul, aby mě dostal, ale já jsem se vyhnul. Tady s tím jsem ještě nejel, takže to potřebuji okamžitě napravit. To je takový to terminátorský auto. Ještě ty dveře, jak jsou vohnutý dopředu, to je strašný. Walton. Můžu zničit tu ohrádku. Odpovědí mi byla střelba. Člověk urazí zrcátko a hned ho chtějí zabít. Podle očekávání to vůbec nejede. Ale do cíle dojedu. Brzdit nebudu, tady brzdí se takhle. Nemusí to. A už to nechci. Podle mě to stejně nejde rozbít ta dvouhrádka vzadu. Ale taxík, tady Polda chodí. Doufám, že si nevšimne. No a co jsem teda vyřešil? Vyřešil jsem to, že jsem umřel. A našel jsem vojenskou základnu. Ale k ničemu mi to není.
Takže já budu muset stejně udělat můj původní plán, který nevidím úplně nejlíp. Co to je tady? Jo, to je to moje auto, aha. Jsem chtěl nadávat, že tady dělají bordel, ale jsem tam udělal já. A to mi nezmizí, to ne. A když si tam připravím před letiště, tak ho hned otáhnu. Tady to mě tady dlouho nebude rozčilovat, to auto, co je tam zaparkovaný. Já asi odprásknu někdy, až budu mít zbytečný náboje. Tady musím doleva. Jestli je tady nějaká odbočka doleva, tak musím doleva. Ano, je. Tak se mi to líbí. Tak, tady je to, ten autosalon, tomu říkám, ale on to asi nebude autosalon. Kdo ví, co to je. No ale moment. Já jsem to stejně nevymyslel, protože když se přelakuju, to je sice hezký, ale ty černí magoři po mně půjdou stejně furt dál. Tudy ne. Tudy ne, ale tady jsem ještě nebyl. Tak se sem podívám. Aha. Letiště. Se můžeme podívat. Tamhle něco jede, co to je? Polové. Nebude tady někde nějaký podplácedlo? By mohlo být. To jsem si mohl myslet. Ne, hele, dá se do toho nasednout. Dá. No. To je auto. Tady asi nic nebude. Nikde. A to není možný, tady někde něco musí být. Zatím to tak teda nevypadá. No já to nakonec budu muset udělat s Rambo stylem, že si nakoupím pořádný zbraně. Ale já jsem tady nějaký zapadlej v zemi. Už ne. Jak rozsvítil. A prostě všechny odprásknu, jenže mi tam překážejí ty poldové zase. A třeba půjdou odprásknout na dálku. Ty černoši. Sniperkou, jenže to taky nepůjdou, protože maximálně zabiju toho, co je nahoře, ale oni do mě pořád budou bourat. Hele. Už to vypadalo jako nějaký seznam, co se mám dovíst. A zase nic. Škoda. No, tak nic, no. Takže plán nemám. Jako, mám půl plánu. No. A teď jako bych chtěl se dostat ven. Taky koukám, nebude úplně jednoduchý. Tady kdybych to projel, samozřejmě nejde. No, slyším ten telefon a nemůžu tam. Jeď, roztlač to. Takže nevím. Tohle je zase smrt. Já budu teda muset ty lodi aspoň dokázat nebo něco, protože nemůžu přece tady jenom takhle blbnout a vůbec nepostoupit nikam. Tak. Naposled. A než se tam došourá. Jako normálně bych ten balík, ten kufřík třeba vzal, někde ho ukryl, tady. Odešel. Klidně by mě mohli zabásnout. Ale pak bych si ho vyzvedl a bylo by. Možná budu počítat kroky, po kterým se otočí, ne? Ona se neotočila? Až teď?
to mělo být. Teď nevím, jestli je ještě furt blízko nebo ne. Asi ne. Co do mě střílíš? Teď máš být hodnej. A zmizni teď, já jsem daleko, zmizel si, určitě já ho doufám. Tak. Ale kam tohle to vede? Ono to někam vede. A tohle už nikam nevede. Ne, já jsem myslel, že odletím letadlem třeba. Hele, balíček. 8 ze 100, ještě dva a budu mít zbraň u baráku. Doufám, že je to stejný jako ve trojice. Kde je východ? Tamhle. No. Teď jsou dva východy, aha. Takže já jdu takhle. Tady jsou samý poldové, to je jasný, to známe. Když se tady takhle schovám, tak tady bych mohl ukrást aspoň ten... Už jsou tady zas. Aspoň to autíčko. Na kufry. Proč po mně jdou? Já bych potřeboval, abych je podplatil. Já tady takhle zakličkuju. Oni to nebudou moc vybrat. Nepůjdou tady po mně ty magoři přes ten plot. Mám dojem, že půjdou. Ale poldové už se tam zasekli. Tady jsou nějaký skokánky velký. No tak. Poldy jsem se třás. Já jsem si nevzal tu zbraň. Hele. Mě neviděj. No tak to je blbý teďka, teda jsem úplně bezbraný. A tady najdu to auto, no to mi moc nepomůže, ale. A tady se dá taky skočit, ale nějaký speciální auto. Tady se dá skočit. Nahoru. Jdu tam, sice tímhle tam asi nevyskočím. Tady nebude tady něco speciálního. Garáže. A jinak nic. Každé nejsou speciální garáže. Prostě ne. Prostě ne. A když chci garáž, tak ne. Co tam svítí vzadu? Nějaká blbost asi. To někam vede. Tam nejdu. Ale možná by to byla cesta. Svemu tu dodávku a skočím na střechu. Že tato asi nebude u mě tolik rozjet, abych tam vyskočil. Nebudu ovládat nějaký autíčko. Dobrý. Takže tady to musím vyskočit. Takže se musím rozjet odtud. Tam jsou ty černoši. Tak a teďka to pořádně rozpálím. Koukám, že to asi nerozpálím. Super. Tak to se mi povedlo, jediný auto, co jsem měl. Což tady takhle opatrně vykouknu. Tam vidím to černý auto, jak tam na mě číhají. Nemám zbraň, nemám nic. Hele, autobus. A hele, tady se dá dovnitř. Je tady něco? Nějaký přístav na ponorku. Balíček. To je sice hezký, ale... Já potřebuji... A někdo někde vystřelil, to se mi nelíbí. Nebude tady, doufám. Oni to na mě neskoušejte. Tak. Takže tady mám autobus, no. To je vehicle, super. Mě hned odprásknou. No, já nevím. Nevím. Co sakra dělat? Neměl bych se ještě porozlídnout po tom letišti.
tohle je jistá smrt, oni do mě začnou pálit. Tady s tím vehiklem vůbec ani neujedu ani nic. Kam vedou tamhle ty schůdky? No, jenom semhle. Nic zajímavého. Tak já se ještě projedu po letišti trošku. Hele, vrtulník. A mám to vyřešený snad. Ale tudy jsem minule jel. Mám takový dojem. Startuj, dělej. Hele, já jsem, tam je balík. Nechci žádný balík, nechci. No. Pak, že tady nenajdu něco použitelného. No to mám letět tamhle někam. Tak. Nechte mě. Jdou po mně jenom dva. Nemají k dispozici vrtulníky. Tak ať nemachujou. Tak, to trochu rozletím. Už to vypadá nadějnějc. Já si sem vozím vrtulník z druhé strany mapy. Přitom ho tady mám pod nosem. Sice bych spíš čekal letadlo, ale dobře. Škoda, že jsem si ten balíček nemohl vzít. Hele, jsem tamhle viděl. Ne, nahoru, nahoru, nahoru. To bylo asi to, co nechci, ale možná, jestli mě to zbavuje policajtů. To bylo asi výtržnost. Tamhle dole to je. Nic nevidím. Jestli se tady přizabiju. Nebo já se tam prostě nepodívám. Kde to bylo? Ale další vrtulník. Ne. Radši jdu nahoru. Tam je nějaká speciální garáž. Musím podívat, kde to je. Jenže tady s tím řízením a pohledem a tak, tamhle to je. Jo, vypadá to, že je to. Jenže to zase neseberu. Hleda, že by to šlo sebrat takhle a to nepůjde. Jde to? No tak super. Takže už policajti mě ztratějí za chvíli. Já se můžu vydat do cíle. No, a už je to bez policajtů. Tam ty magoři v černých autech, ty už se tam nechal někde. To se tady snad neobjeví. No takhle daleko bych v životě nedojel, to bych musel opravdu do té lakovny. Ale to by mi nepomohlo od těch černých magorů. Ale tady... Ježmarja, to je ovládání. Teď posekám semafor. Rychle ven. Rychle sem. Mi se splněná 8 litrů. Pěkně. Tak, počkám, až to zmizí, jestli mi to neřekne. Teď si můžu koupit rovnou vestu. Já nechci. Neřekne mi to nic, ale někdo mi bude volat určitě. No, tak volej. Já bych se chtěl podívat do té garáže. Ale tam taky nic nebude. Co ho to přizabil? No, nikdo volat nebude, jako mi chcete říct. Asi ne? Je mi to úplně jedno. Mapa, a co teďka můžu dělat? Já můžu jenom závodit tamhle s těma loděma? Chcete říct, jo? No, to není úplně nejlepší. Já jsem musel někde něco minout, nějaký ty mise někde musím mít, ještě hlavní příběh a tak. Já se snad budu muset podívat na Google, co se tady má dělat. Tak já si to poletím savenout.
vyhrál ještě dál, ale... Ale taky něco bylo. Nebo jako jestli teďka už jsou tady mise jenom tím, že si koupím nějaký barák a tam bude nějaká mise náhodou, to je divný, je. To nebylo dobrý. No, tady byla někde, kdo ví kde, ale ta garáž, to bych musel jít zase ještě zpátky. Protože byla z tamtý strany vidět, tamhle taky nějaká speciální garáž. Já mám takový dojem, že tady žádný nějaký garáže na sbírání aut nebudou. Já jsem si to chtěl jít vložit. Stejně něco hledám. Takže já si zamířím tamhle k první kazeťárně, která je nejblíž. Mě zajímalo, jestli si můžu přelakovat i vrtulník. Bych mohl taky vyzkoušet někdy. Jestli by se tam vešel do nějaký velký garáže, do nějaký velký lakovny. Já si to nechci ukládat. Jo, chci si to ukládat doma. Protože si tady rovnou vyzvednu prachy. Tak. No, to bylo umělecký přistání, už se mi z toho kouří, mám takový dojem. No jo. 5 litrů. No, jsem nechtěl. Takže já si to uložím sem, ano, OK. No tak jo, takže já budu pokračovat zase zítra. Jestli se mi zase nezblázní počítač a nestane se, já nevím co. A nebo bych mohl pokračovat ještě dneska. Ještě uvidím. Ale pro teď je to všechno. Musím najít myš. Dobrý, už jsem ji našel. Tak, čau.